Zdravím vás, dámy a pánové. Dnes pokračujeme v Last of Us Part 2. Asi si říkáte, proč Lord Lucifer dlouho nestreamoval. Já vám to řeknu. Je to tím, že už měsíc trpím s jedným zubem, co se týče tetánie a psychické ataky, to už víte, ale měl jsem nějaké ty problémy. Začalo to, že mi začaly padat vrchní řada, myslím můstek, a já jsem musel to co nejrychleji řešit. Zubařka. Route 5, that away. Zubařka mě furt odmítala, když mi padaly zuby. No, jak jsem jí prosil, až mi vyrve ten jeden zub. Tady na pravé straně. Tak odmítala, říkala, že to je všechno OK. I když to OK nebylo, přilepila mi ty zuby zpátky a jako ten můstek a prostě odmítala, nebo já nevím, čím to je. Here we go. No a když už jsem se chtěl nějak objednat nebo nějak to vyřešit, tak prostě ne, že mě nevezme, že mají plno a plno kidů, sraček. Před třema dnama nebo tak nějak plus minus. Před několika dny jsem jí prostě volal zubařce, že jestli bych mohl přijít. A ona ne, a prostě znáte to. Teď ti zubaři prostě blbnou. Nevím, co jim jebe na kebuli, ale bohužel jo, no. No a začalo mi to puchnout, no tak... Co s tím nadělám, no, tak budu muset znovu zítra volat a pořešit to, no. Držte mi určitě palce nebo pěstí, to je jedno. Ty jo, ale bez munice tady, to není dobré. Aha. No musíme najít nějakou munici, ty vole. Protože jinak budeme v píči. No já budu spíš v píči, no. Dobré, no, tak to nějak zkusíme skoubit, najít nějakou munici. A uvidíme, no. Uvidíme. Zatím žádná municia, to není dobré. To... A! Ah! No jo, ale já bych to potřeboval víc. Kartička do píči. Olala. Markneme, co tady je. Je tu něco? No určitě tu je, už se mi to ukazuje, ale žádná municia. To není dobré. No uvidíme, možná něco najdeme. A tu ještě něco bude, určitě. No krása. Ale jenom jeden náboj, to je málo, ty vole. Okej, no. Tak tady jsme to prošli. Nic moc.
A teď bychom se měli dostat ven. O! O! To jsem si nevšim. Vážně ne. Okay, progress. Prý dělám pokroky. V čem děláš pokroky? To je píče. Ta Eli někdy. No tu určitě ne. Takže musíme jít. Ale. Že by tam. Aj. Že bychom to dneska tak jako prozkoumali. Tak se řekneme tam. Potom. Ale prvně musím najít nějakou munici pořádnou. To jsou tam kurvy. A když jsou tam kurvy a já jsem bez munice, no tak je to na píču tím pádem. Protože jak se mám potom ubránit? Ne, že ne. O, kurva. Feel her love. What the fuck? Okusím hned, kurva. Do píči. A tobě se to ani nebude líbit. Já vím, jen hrabe. Jo, když někomu hrabe to. A tak co je lepší? Vyměšlet píčoviny nebo mračit se jak totální čurek. Jo, prostě napadají mě píčoviny. Sebrat, co to je? Aha. No a co s tím? To maximálně hodím dolů, ne? Co jiného tu mám dělat? Po píči do píči. Ale prvně, kurva! Přijdeme, podíváme se tady. No je tam spousta věcí, kurva, já se tam chci dostat! Jak se tam dostat, to píči? Opičí. Je tam mě jako... tam nedostanu se. A tady... to jedině se vrátit. Ty píčo. Já bych to rozmlátil normálně, čele. Rozmlátil! Kurva! Tam je municia, různé sračky a nejde to. Kurva, že bychom to nějak, to nejde. To kundy. No nic no. Rozmlatit to nejde. A tato furlové místo toho, aby se to chytlo. Není, je to normální? Počkej. Nemám to rozjebat náhodou. Stačí rozhodit to potom, ne? Jep. Jo, takhle. Takhle. Proto tady tohle. Počkej, ale jak to mám přehodit? To tam nepomůže. Jedině, že bych to rozjebal zase na vrchu a zhoupl. No jedině, ty vole. No tak počkat, čím bychom to mohli rozjebat? Já právě nechci moc plýtvat munici, ale tak co mi zbývá, no.
Tak, pojď. Seberu to. To teď musím rozjebat. A to tam nedosáhne. Čemu to je dobré, když to tam nedosáhne? Joj, no jo. Ale... Tyž já jsem blbej, nebo... Nebo nerostu, kurva. Jedině tak, ty vole. Sice mi to... No. Tam nedoskočím takovým způsobem. Počkej, jak se to rozhoupovalo? Ne. Jo, takhle. No to nepomůže. Kurva. To by mělo držet. No, to mi pomohlo, ale... Počkat. Jdeme Indian Jones, ty vole. Pičo, jak to tam... Tak pomůže, ty vole. By mě zajímalo, jak se tam dostat, fakt. Já už nevím, mně přijde, že jak bych byl totální kokot, jak bych to neuměl vůbec. Ale já tu munici chci právě, to je to. Buď se na to vyseru a půjdu dál. A nebo zjistím, jak se tam dostat. Joj, asi vím, počkej. Over there. All right, that looks promising. Vypadá to slibně, no, to je fakt. Ne! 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 Lez nahoru, ty čubino! Počkej, to je jako kurva zajebana. Já to vím. Teď už mi to došlo, když mi to ukázalo, že tam mám hodit. Kurva. Hoďte lano přesto. Rozbíte sklo a přesto. No toto mi je jasné teď. Tak.
sebrat. Kurva, kdo to tam jebe? Asi ti šulíni, kurva. My se tam dostaneme. Jí se trochu nedaří, jak to vidíte, ale já to zvládnu. Proč neskočíš, ty čubino? Co to neumíš nebo co, ty kurvičko? Jaj, myslím, že to skočí, ale piču. No, aspoň to si zvládnula, tyba. No kurva. To si vezmu. Řekneme, co je tu dalšího. O, kurva. To je dobře, že jsem tady nakonec skočil a zvládl to. Když tak si to přečtěte. Ale. Nergal se probudil a kouká, co robím. No co, Nergale? Dám si čouda. A hned se vrám na vás. Budeme pokračovat. Tak jsem zpátky, kurvičky. Tak si dám čouda. A bude hej. Ještě musím zapalovat, že zít. Dneska čede je to takové na pohodičku. Na pohodičku. Když si chci spravit chuť a náladu. Takže. Znáte to. Když vás něco bolí, trápí nebo máte blbou náladu. Třeba si to nějak zpříjemnit, lepší náladu. No ní. Kurvičky. To je ončo. No. Řekněme, co je tady dalšího. Já si myslím, že už by to mělo být všecko. Už tu nic nenajdeme. I kdybych chtěl. Něco najít navíc.
ale... To zvládneš, Eli. There we go. No něco tu navíc máme. O, oh, co to tu je? To si vezmu. Aj, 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 aj. Ahoj, kurvička! Ola, kurva, ty se nějak rozbila. Co pak? Nemáš dost? Kurva. To jsem vás tak nasral, nebo vás jsem vám tak chyběl, či co, kurva, že na mě se tak vrhli, kurvy. Asi jo, asi se jim chyběl, no, do píči. Po píči. Je tu aspoň něco dobrého, když kurva jsem tu vlezl a zabil ty kurvy. A něco jo, ale tak. Mrkneme se všude. OK. Tak. Co pak máme tady za barem? To si vezmu. Cítím ještě s... Šíby jsme tady něco vyrobili? No proč ní? Proč ní? OK. To by mohlo stačit. To si vezmu. Ještě něco? A, to tady můžeme vzít. No. Tady něco je? No, uvidíme. Zatím nic zajímavého. Ale jo, něco tu je. Ne, že ne. Tak, co bychom si mohli vyrobit? Proč ne? Tak. Co jiného tu máme ještě? Můžeme něco urobit? No jasné. Čekat. Jak se to tady... Jo, tak. Co tu máme? Rychlost vyrábění. Hadr. Co? Proč ne? Dobré. Tak. Mrkneme se, jestli tu ještě něco není. A je tu. To si vezmu. No, to asi je všecko. Dobré. Tak jdeme, co? Do píči. A to si ještě vezmu. To se by nechal, o. Proč ne? A tady ten, co... Jo, i psaní nějaké. Číst. Dozortu, OK. Zajímavý, jo? No. Jdeme tedy dál. Zračí tohle.
Tu jsme to prošli, tam jsme to prošli. Takže jedině jít dál a uvidíme, na co narazíme. Oj! Kočka. Tak, kudy se máme vydat? A, to něco určitě bude. Už to tam svítí, už to tam vidím. Pojďme. Yes. To už nepotřebujeme. Dobré. Tak. Tu vlazeme nebo nevlazeme? Denied. Zkusíme to tu mít. A ne, nejde, nejde, nejde. To je na píču. Tak jdeme dál, no. Že by tu dny. Nebo tu dny. Shit. Need to get in there. No jednoduše tady je to vlez, ne? Na to. Tak. Tak. Fakt, ne? Kurva. All right. Tak, markneme, kudy se mám dát, tady třeba. Oh. Rampa je kluská, OK. Je tak. Čemu to potřebujeme? Že by... No, tam... Tam je to stejně na píču. A, exit tu nějaký je, ale ten je tady zadělaný. Takže jedině... Tohle vzít, posunout ven. Aha. Už to vidím, moment. Tady to pomůže. Aha. Jo tak, už to chápu. Musím rozhoupat a pak kurva to no. Rozhoupat. Hodí to na vrch, až to prostě sjede. Ale to mi je jasný, kurva. Tak. No! Paráda. Tak, jasné. Tady to nepůjde, klasika, tak proto jsme to aj tady tak udělali, aby jsme to mohli odsunout tady. Přelezeme. Zatím se tu nic zvláštního neděje. Ahle, dobré. No. Co jinak byste asi mohli čekat další stream, no tak slíbil jsem klukům, že s nima zahraju Fortnite. Už čekají 2 týdny, že s nima zahraju, tak když slíbím, tak to dodržím, že? Ne, že ne. Takže buď bude Fortnite, nebo Assassin, anebo Apple Style.
stále, nebo a já to v anglicky neumím někdy, no, říct. A plejč stále, no, dvojka. Requiem, nebo jak jsem si je. Já vím, že bych se měl spíš naučit konečně už tu angličtinu, že? No tak když zatím to nějak nevyužiju, tak nemám ani čemu to využít pořádně. No tak možná časem se naučím. Dobré, ale co teď? Vylezl jsem to tu, ale počkej. Musíme nějak vylez nahoru. Jsme to přelézávali, takže to je na zbytečný, ale počkat. Asi tady, no jo. There's the hospital. Fuck. Thought I'd be closer. No jo, musíme to nějak zvládnout do píčí. Je to kus, ale co se dá dělat? Co se dá dělat? Prohodit. A nebo vyrobit tlumič. Aha. Aha. Tak vyrobíme tlumič. Proč ne? Ale pro ně musíme najít nějakou tu munici do té zbraně. Aha. Takže to musíme se skočit, jo? Což mi říct. No, ale... To půjde nějakým způsobem v klídečku. Jo, paráda. Všecko jde do píči. Po píči. No. Může to být něco zajímavého, nebo zas hovno. Očividně hovno. No nic, tak jdeme tam. No, fufufu. Kud mi teď. Kud mi. Jsou tyž zvuky, kurva, jak... Smrad, jo? Takže tu bude nějaká zdech chlína? Asi jo. Asi vezmu. Zdech chlína, no jo. No. Aspoň máme munici. A to jsem rád. Munici je navíc, bude se mě zajít. Oh,
kurva. Bez světla. A tak ještě vidíme, tak to je dobře, no. Ale i tak, kurva. Ach jo. To... A jo, jo, počkej. A funguje, funguje. To by šlo. A do píči. To jsou ty mrtky. Tak pojďme. Neboj se, Líň, jak se to staneme. No, přelez to. Okay. Já vím, že oni tu pobíhají. Moc dobře to vím. A musím dát bacha, oni čekají, až udělám nějakou chybu a pak tam neskočí. No, to říkám. A je to tu. Slavé mrtky. Ještě tu je jeden. Slyším ho. Ještě tu je jeden. A já se prvně mrknu po municí. No, on vyběhne na mě 100%. Čede, 100%. Tady, ty vole, tma jak v řítí, no. Co víc si přát, že? Oj. No, paráda. Potřebuji, ale já potřebuji přehodit. No. Tady si on číhá. Jeden. Oj! Sýpni, vole, sračko. Ne,
kurva, se ani nejde pořádně bránit, ty vole. Že ho máš tak blízko. Takže půjdeme tu dvín a ta mrtka bude se schovat tu někde, ne? Zmrt. To je kurva. Musíme to proběhnout. Kurva, ale potom jako jak se mám dostat ven, ty vole, když jich tu je tolik. Jsem to moc dobře viděl. To proběhnu. No jasné, oni jich zavřeli. Ty mrtko, skrtka. No. To
jsou mrtky, kurva. Piči. Jo, a tady mi padne dozad. Vím, že tu běžel. Jo, kofé. Třeba se ho léčit, kurva, bolo. To jsou fakt velké mrtky, ty vole. Já jsem nevěděl fakt jako kudy vyjít. Mám munice, skoro vůbec. Tak pojďme, no. Ale píči. No to mi je jasný, že nemocnice je tam, ale... Oj, ale jo, zvládli jsme to. Počkat, ale my potřebujeme ještě víc. Aha! Ty vole, to neskočíme. Nebo jo? Aaaa! To říkám, že to... Ty vole! To je pěkná sypárna. A, hledme se. Tady to jde. Okay. Head down to the street. O, municia. Raději se mrknu, oj. Ale chtěl by to nějak pozbírat municí do prdo. Přesto jsem aspoň něco našel. Ale jsou tu zase ty kurvy. Nic novýho, ty vole, že? Nic novýho. To nic vnímá. Mrtko. A do piči. Potřebuji přehodit. Ne, to nechci.
pičo, musím přeho... Jeb. Ty mrtko jedna. Už konečně chcípni. Fuuuuj. To bylo opous. Ne, že ne. Ne, že ne. Ježmarad, ty jsi mi tu chyběl. Ta mrtka. Se ty čubíno a nešaškuj. Tady jsi. Ještě tak chujové to hodím. Na ty kurvy. Oh. Ty vlasy s jedným nábojem. Pojď ti kurva. Dole. Mrtka skrtka. Ty mrtko. Udělat tu lékárničku. Ty vole, oni jsou fakt nezastavitelní. Kurva. Já jsem bez lékárničky, no super. Žeby? Ne. Kurva. No jasné. Pičo, skurvené, zajebané mrtky. Si potřebuji dát čau, dávo, kurva.
Tam je. Co kdyby šípem strefil? Kdyby se furt nehybal! Vidíš, kurva, jak to jde? No jasné, že budu se schovat tady zároveň. Pojď, pojď. Jak to přiláká nějak. Ale mě to teď trefilo, no. No. Mrtky. Skurvené mrtky. Ještě tu je určitě jeden. Okay. Time to go. Mrkneme, jestli tu něco není, nějaká munici, jo? Když pochybuju, ty vole. To je hezké, já bych si tež dostal, hej, kurva. Odsuď, kurva, ale kde? Here we go. Aha, tak se netlačil moc rychle. Netlačil. Po piči. Ajajaj. Vydat na pokoj, kurva. Skončit v kanále, kurva. Fuck Seattle. No, to ti věřím, kurvičko. Mě by to tež sralo. Mě by to tež sralo. Zamčili, A to byl z ty kurvy kanálové, ne? No, kdybychom to vylezli nějakým způsobem, tak by bylo to super. To něco bylo, ne? To není potřeba, ale to si vezmu.
To se mi bude hodit. No, ta čubina to nevyleze, no. To je právě v píči. No, se asi musím potopit. Jedině, ty vole. Kdybych tu aspoň viděl, ty vole. No tak kurva. To mi chceš říct, že Ellie nebyla, že tady tohle. Počkej, tak tu musí být něco, ne? Přece kurva. Tu se nepotápím jenom tak pro srandu, ty vole, králíku, kurva. Kurva, tak. To by chtělo něco k tomu dotáhnout, ale kurva. Jo, aha! Už chápu. Už to chápu. Tady to máme. Já jsem si říkal, že kurva to není možné, ty vole. Tak, paráda. Get me the hell out of here. To já nevím, kde jsi to skončila, ale kurva, musíme se do té nemocnice dostat. Vím, co mě tam bude čekat. A to si nejprve zakusím. Kdo už hrál tu hru, tak ví. Kdo nehrál, tak se nechte překvapit. Já si myslím, že to většina hráčů hrála. To už fakt by musel být nějaký malý kid, který by to nehrál, tuhle hru.
Ale jsou tací lidi, co aj vlastně se jim Last of Us nelíbí, jsou proti tomu, ale těch je málo. Těch je málo. Ty vole. Tady, já si myslím, že tady to prolézt a pak už budeme u nemocnice. 100%. No. Asi si říkáte, mu se nedaří. No a tak kurva, ne, každému se hned daří. A teď já těch her hraju hodně, čede, takže to vy víte. A zapamatovací ovládání, zvyknout si zás, kurva, to tež dělá své. To tež dělá své. Ne, že ne. Jak já říkám, příští stream to vypadá na Fortnite, ale taky nemusí, uvidíme. Možná to bude A Plague Tale 2 nebo Assassin's Creed Valhalla. Tak pojďme, kurva. Nebudeme zdržovat. A tady musím dát bacha, no. Tu jsou ty kurvy. Kurva, až mě svědí nos. To je asi zlost. Výzdači, schování, určitě. 100% šulí. Oj! No! Já jsem se lek, kurva. Kurvy. Kde je to tělo? Tu, ne? God damn.
Musím dát bacha. Tu je. A je dole. Já nevím, kolik ještě jich tu je, ale musím být opatrný. Jeden. Tam. Už ho vidím. Kurva, vedle. No, to radši. Mám poslední šíp. Dva tu jsou. Tichoučku hlavně, no. Jeden je tam a druhý je tady. Tady je. Kurva, nemůžu strefit přes ty. Yes. Je ten poslední. Tady. Just like that. Dobrá. Tak, pojďme dolů. Ale. No. Hlavně potichoučku. Je tu něco ne? A je. Kde je kdo?
Tak pojďme nahoru. Markneme si tu něco. A kartička. OK. Tu mi to nejde, takže musíme tu mi. Nic. Tak mrkneme tu. A jasné, něco to musí být vždycky. Tak. OK. Šrot. To nepůjde. OK, no. Aha. Takže jedině to se skočí dolů. OK. Nemocnice. Krizové. Regenerační centrum. Kurva. Jak to čtu, kurva? Jsem zhulený nebo zpetlený? Oboj. Search for stragglers. May she guide us. To nebyl dobrý nápad. Nápad, vole, úplně blbost jsem urobil. Joj, joj, joj. Jsem hovado. Jich tu je, ty vole, jak sraček, fakt.
Aha, to lepší. To není lehký, není lehký.
heading towards the truck. Kurva. Vypadá, že jsem to prošel. A
vezmu. Vyrobím si. Kurva! Oni jsou všude, ty vole.
Ouch. To ouch. Kurva, jak tohle. Že by to byli všichni? Oh, damn the city. Si jo? Where's that fucking hospital? Huh.
Tak to jsem dobrý, že jsem to dal. Hlavně to neposrat. Okay. Nejde, takže tu musíme fakt projít tu dny. OK. Aha, rozběhnout se a skočit, dobré. To si vezmu. To taky. O, municia. To se mi páčí. OK. Ty vole. Konečně normální sbírání municie. Asi jo. Asi jo. A. No asi slyšíme ty vole, mě se dalo, že tu někdo je. Mrkneme se teda, jestli tu něco není, určitě, že to bude, no já už to tu vidím, ty vole. Už to tady vidím, čidy. Ale uvítal bych ještě další munici. Ne, že ne. Uj, kurva. Co to tu máme? To samý hodil. To už není třeba. OK. To je exit potom, kurva. Přes který musíme jít. Asi tu nic nemá, tak jdeme. Exit tu. A do píče. You motherfucker! Hey, now's our chance! Čo? To nedělej! Piče, jak je to možný? Kdo to kurva střílí? Tam ještě někdo jiný? Nebo to on střílí kurva, ale to je pičovina. Tam ještě někdo. No jasné, že tu je. Pojď. Ty vole, má dobré.
Píči. Takže tu má jednoho čišníka schovat jeho zároveň. A má s tím sirotám tvarohem. Tak pojď, ty čuraku. No piče, já myslím, že to, že zdrhnu. Kolo Hlomlínsky. Trošku jsem ho i zranil, no, ale moc ne, ty škurva. Konečně! Přesně, ty zmrde. Olala. Municia. Pozbíráme co? Ty. Vyrobit tlumič. No, proč ne? Okay. Tu by to šlo. A ještě tu něco na krása, ty vole, krása. Číst. Organická chemie, koncepty a praktické příklady. 11. vydání, tak. To si vezmu. No, my jsme tam mohli přeskočit. Okay. Better still be there, Nora. Tam je nemocnice, jo, jo. Už se blížíme. Jsme blízko, blízko. Więc tam musimy dostać, kto tam odpłynci. Ty vole. Dalszy obchod.
Ale, Trezor! Pořád slýchám střelbu. Schránce zase by teď vyrazíme na vybranou trasu. Málem by měl zapomenout kot, tož dobrý, no. Tož dobrý. No a ten trezor je tady. Počkej, tak já se mrknu. Zkaz, seznam. Tak nevím, kde to bylo. Kurva. I thought that was right. 38. Počkej. Check it again. Se ještě podívám jednou. Yes. Poberu, co jde. Vyrobíme tež. Proč ne? Dobré. O lala. To poberu. Okej. Takže je něco. Tak, co tu máme? Okej. Ještě tu něco potřeba? Všechno. Aha, už nic nejde. Dobré. Aha. Se vracíme, takže tady normálně. Na to jsem ale zapomněl.
Ay, ay, ay. Did you find her yet? Shit. Well, no one was looking. Search in the area. Escape. What the fuck are they talking about? No, oko, ma o tobie, ne, ty vole. Nebo ja neviem. O kom je jiná řeč. Make a fucking sound. Hands up. Is he? You know a girl named Nora? Sure, yeah. Where is she? In the hospital. Where in the hospital? Yeah, they're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Je kleptá ryba. Za sebou hází. Aj. Do piči. Pozbíráme, co se dá. Ty vole, tu je munice a cip. Pum. Tak, čede, pro dnešek se s vámi loučím, zas někdy, pokud mě vezme zubařka zítra, tak v úterý se můžete těšit. Pokud mě až vezme v úterý, tak se budete těšit až na středu, na stream. Jinak to nejde. Tak se tyž tak mějte. A metal s vámi, kurvičky, čus, kurvičky.